Více než 80% naší populace trpí nadváhou a obezitou a s tím spojenými zdravotními problémy. Společnost Naturhaus, jakožto světový lídr v oblasti zdravé výživy a dietetiky, vznikl s myšlenkou naučit naši populaci zdravě a správně jíst, zbavit ji špatných stravovacích návyků a nadváhy a s tím spojenými zdravotními problémy. Jedinečnost této metody spočívá ve třech hlavních pilířích. Prvním pilířem je středomořský jídelníček, který má prokazatelný účinek jako prevence v boji proti civilizačním chorobám. Druhý pilíř je tvořen našimi exkluzivními produkty, které se připravují na bázi bylin, z výtažku ovoce a zeleniny. Třetí pilíř je tvořen lehkým pohybem, jednoduchými cvičeními, fyzickou aktivitou a podobně. Dietetická centra a výživový poradce Naturhaus. Metoda Naturhaus je prověřena 20letou tradicí na světovém trhu. Poradenství a podpora ze strany výživového poradce jsou zdarma. Pestré jídelníčky jsou sestavovány individuálně, podle potřeb každého klienta, jsou z běžně dostupných potravin a jednoduché na přípravu. Klienti chodí na pravidelné kontroly, kde jsou jídelníčky obměňovány. To vše vede k trvalému úbytku nadbytečných kil a zbavení se špatných stravovacích návyků. Viditelný efekt je již po prvním týdnu dodržování. Kdo je typický klient? Typický klient je v podstatě každý, kdo potřebuje zhubnout. Současně přicházejí ale i klienti, kteří se chtějí naučit správným stravovacím návykům. Jak se objednat na konzultaci zdarma? Případní zájemci mohou osobně navštívit některou z našich více než 60 poboček po celém území České republiky. Mohou zavolat na telefonní číslo 273 132 614 nebo vyplnit objednávkový formulář na našich webových stránkách www.naturhaus-cz.cz. Budeme se na vás moc těšit.